kamerou. Pánové, zapozujte, dobrý den. Ale máš to zapnutý teď, jo? Jo, teď jo. Problémy technické. Já ho kontroluju. Dívám, levý jsem právě světlo.
musím napravit, teďka už to mám zapnutý. Ale už, co ti to funguje? Mámo. No mámej. Ahoj. Nějaký pravidla, tam měl nějaký značky. Tady ty neráš.